dnešní, vítám u dnešního videa a dnešní video bude granny. Dneska zkusíme top granny, ne to žádný, ale prostě zkusím na ně udělat nějaký pokusy a doufám, že nám to vyjde. Tak, už jsem si stáhnul aplikaci, kde mám i kameru, takže budu vidět. Konečně. Ještě tady je hovno vidět. Hovno vidět, lidičky, hovno vidět, jak říká Matyáš. Hele, máme D1, takže se na to vyvrhneme. Se nám to trochu seká, ne? Hej! What the fuck? Aha. Dobrý. Lidi! Ten na hovno! No, už tady jde granny, ale mě už to nebaví. No. No, lidi, já jdem takhle prst před to. Tak já to udělám. Co? Ježíš. Dobrý, už to držím dobře. Lidi, omlouvám se za ty prsty, ale ono to jinak nejde. Hele, takhle. Tak. Počkej, já to zkusím udělat jinak. Jak to si káže, to není možný. Já se tam na menší. Omlouvám se za ty prsty, ale ono to jinak nejde. Lidi, a to není možný. My musíme nazbírat věci na pistoli. No, super. Kladivo. Ne. Winch handle jako první. Takže ten hezky vememe, protože ten nám, protože my si, a my zdrháme, protože jsme určitě udělali zvuk. Mega zvuk, jak jsme udělali. Já se dám na hlas. Dobrý. Dobrý. Yes! Už tam to moc tak nese. Zas tak, ale ještě může to být ještě lepší, jako. Co?
Kámo, ty prsty mi... Víte, co mi nejvíc na tomhle sere? Ty prsty, jo. Lidi, že... Mám furt vidět prostě ty prsty. Takže se mi to furt... Ups. Máma, že jo. Teď víte co, já se na chvíli vypnu kamerku. Na chvíli si Já se na chvíli vypnu kamerku. Tak. Dobrý, nebudu to teď chvíli vidět, protože... Tam vadí ty prsty, až se... Až... Ne! Ahoj. Vím, že ližere. Máme první věc, je napis, až potřebujeme dvě věci. Zkusíme tři tochy. Tři tochy prostě, já ji zastřelím na nějakých místech. A zkusíme jí useknout hlavu. Zkusíme jí taky schodit ze zhora. Takže nám to nějak vyjde a zase se nám to seká jako prasa. No už dobrý. A myslím, že... A my teď se budeme hodně trochu. My si budeme chodit a... No, nebo ne, myslím, že vyjdeme. Koukneme se, co nám tam ukrývá. Jo, každopádně, asi bych... Já stáhnu nějaký verze Granny. Stáhnu Granny za Batman. A Granny Elzu. Ale už jsem nenašel jednou tu Elzu, kterou jsem měl a dobře se ní bugovalo. Ale teď už jsem to nemohl najít, jako jo. Zkusím to najít, ale možná marně budu hledat. No, co se dá dělat? Ale potřebujeme ještě poslední věc, kterou pak nevím, kde může být. Mám jeden nápad, ale asi nevím prostě. Její dadánku. Já nevím, kde to bude. Zrujdeme pro kladivo. A půjdeme na to. Budou takový ty různý verze, nevím jaký, ale prostě nějaký budu vymýšlet, protože chci mít třeba víc, jako jich měl víc handy, ale mě fakt zajímá, jak ten asi mister dokáže tam udělat nějaký ty verze, že tam tak babička Granny s tím grandpou třeba dokážou mluvit, jo. To jako fakt nechápu. Co? Viděli jste to? Frank.
Ježiš, to jsem neměl čekat, jo, ale... No to je jedno. Pokud se vám tyhle ty videa líbí, dávejte lajkíky, dávejte odběry. Pokud se vám líbí hodně, tak je například sdílejte mezi své přátelé, že ano. Jeď sem půjde. Vždycky se vám omlouvám, omlouvám se vám na všech videích, jak mi do toho třeba kecají rodiče, ale... Jako ono, oni neví třeba, co dělám, jo, takže... Dneska nebudeme zkoušet jí prostě nějak otec, ale budeme prostě zkoušet věci, aby se mohli dát nějaký ty věci a blablabla. Ahoj, babi. A nevíš, kde jsme. Takže jdeme na první pokus, ale... Jdeme jí jako první pokus ustřelit hlavu, jakoby useknout hlavu. Jestli se to nepovede, nějaký se třeba nemusí taky povést, jo? Ale... Dobré, dobře. Nasměrovaný. Tak. No, pojď si. A první pokus máme v prčicích. Zkusíme ještě. Zrovna pro náboj a jdem to zkusit jít. Co prdele?
Nebo jako další pokus zkusíme, jestli je takhle ze zhora. To půjde, to vím. Vybaně střílíme třeba i někde tady, jo, tady jsem došoupnem, ale těším se na tohle. Vydaří. Už se probudila taky. A mě tam nepadají. Tak. No. No. Ježišuj, já jsem se tak lekamo. Dej třinu do prší. Ale doufám, že nám to teda vyjde, ale jako, já si myslím, že nějaký, aspoň ten jeden pokus by nám mohl. Já si teď pro ní dojdu a potom rychle poběžím zpátky nahoru. Tak, jest. To mě cítím. Jak to? No, jo. Yes! Hej, jak to? Ne, teď se to nesmí sekat. Oh, ne. Yes, yes. Dělej. Hop. Ne. Ne. Ty vole. Proč?
co, proč lidi, mě to nasralo úplně. Já to musí být. My si tě nezasloužíme. Ryby? Tak co myslíte, že ho budeme schodit znovu? Teď to musí vyjít. Jež už jsem jde. Aspoň já si to myslím. Thank you.
A jdeme ji utéct, protože ty pokusy nám nevyšly. Takže v dalším videu to uvidíte. V dalším díle už budu mít kameru na celý video a budu se, a když tak, kdyby tam byla prostě obrazovka, tak je to prostě prstíme, tak je to blbý, no. Co se s tím dá dělat? Jdeme. Tam bude jinde. No to ještě musíme najít special. Ay ay. Sakra. Hm.
Takže budeme muset dojít pro pistol ještě. Protože potřebujeme maso. Ale a to... kde je ale pistol? Tady bude. A jdeme si pro výplnky. Výplnky na sobě. Výplnky máme. Screwdriver. Kam se už přijde. Mimochodem, kde je tady zblatný? Napište do komentářů. A kde je zblatný, tak ať si užiješ. Než kapou. Já jsem si včera mega moc užil. Protože jsme táta pil pivo, takže mi dával na hodně atrakcí. Já věc jsem byl snad 100krát. Prostě užijte si to. Super. Tady tam máme playhouse, ale my si potřebujeme fakt hodně dobře namířit. Cože? Kukuky to. Nechci. Jestli mi zase napíše zprávu. No, ty mi... Víte co, pro tohle video by to bylo všechno. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte like, dávejte odběry a u dalšího videa zase. Čau.